Dobré ráno, vítám vás na další nedělní bohoslužbě. Jsem rád za to, že se můžeme takhle setkávat, že je to přece jenom už trošku živější než naživo do streamu. A díky Bohu za to, že můžeme být v tomhle společenství. A na začátek přečtu verš z 1. Korinským 3.11. Nikdo totiž nemůže položit jiný základ, než ten, který už je položen, a to je Ježíš Kristus. Základ. Dneska budeme mluvit o základu, budeme mluvit o pevných základech, budeme mluvit taky o moudrosti, no, přemýšlet o moudrosti, o tom, co moudré je, co není. A budeme uvažovat i nad kouzlem osobnosti, jak zní dnešní téma, a co je ta osobnost a za jakou osobností možná bychom měli, nebo koho následovat. To všechno nás dneska čeká. A na začátek se chci s vámi stišit v modlitbě a potom už nás bude čekat slovo pro děti. Tak kdo může, můžeme se teď postavit. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za to, že se můžeme scházet ve tvém jménu. Děkujeme ti, že jsi uprostřed nás. Děkujeme ti za to, že jsi položil pevný základ, na které můžeme stavět a že se můžeme zaměřovat na tebe, na tvoji osobnost, na tvoje kouzlo, kterým jsi nás okouzlil. A tak ti děkujeme i za tohle společenství. Vítáme tě uprostřed nás a prosíme tě, aby jsi žehnal svým svatým duchem, aby se z nás dotýkal, proměňoval. Chceme před tebe předstupovat s otevřeným srdcem, vyznávat to, co si neseme ve svých hlavách, myslích, duších, pokládat po tvůj kříž a radovat se z toho, že tě můžeme znát, že nás spojuješ. Sláva tobě, Ježíši. Amen. Můžete se posadit. Na úvod já pozvu sem děti do první řady, protože je připravený zase program pro děti. Dneska si ho pro nás připravila Hanka s Peťou Hamanovi a bude teda předtočené, takže nás pozdraví ze zajímavých míst. Já už jsem se na to díval, takže pozdraví nás teda hlavně Hanka a potom taky Krteček. Takže děti už jdou a můžeme se těšit na to, že nás dneska tím slovem pro děti provede i Krteček. Ty, Míku, máš rád Krtka? Jo? A věřím, že všechny děti mají rády Krtka, že Krtek se nikdy neohraje, takže můžeme se těšit na to, jaké poselství nám dneska předá Hanka a Krtek. Pojďme na to. Uvidíš, je to překvapení. Už je to jenom kousek. A už tam budem? No počkej, už jenom kousek. Tak jsme tady, Krtku. Hanko, ale co tu? Je tu jen kostel a jinak planina. A není to, Krtku, zvláštní? Většinou kostely stojí mezi domy, aby měli lidi k ním blíž. To jo, je to divné.
A počkej, ten kostel je na křivo. Ano. Dívej, schválně, se ukloním jako on. A teď to Hanko vyfoť, jakože ho chci narovnat. Je, to je sranda, zkus to taky. Tak já. No jo, ale jak se stalo, že je tak sám v krajině a ještě je takhle šikmo? Představ si, někteří lidé si ještě pamatují, jak tady stálo město, které bylo skoro tak velké jako náš český Těšín a jmenovalo se Karvina. Ale přes Karvinou jsme přece před chvilkou projížděli. To máš pravdu. Bylo to tak, že se lidé museli odsud odstěhovat, tam, kde je nyní Karvina, protože jejich domy pro ně nebyly už bezpečné. Začaly se propadat. Představ si, že tento kostel stál na kopci, kde sáňkovali děti. A kde je ten kopec? Kde zmizel? A proč se ty domy začaly propadat? Pod zemí lidé dolovali černé uhlí a vytěžili jej opravdu hodně. Tak moc, že došlo k poklesu půdy o 40 metrů. Země pod těmi doby nebyla stabilní. Nestály tedy na pevných základech. Proto začaly padat, nebo je lidi sami radši zbourali. Cože? Takže pod zemí můžou potkat i lidi? A myslíš, že když si tak hrabu, že bych mohl taky zničit nějaký dům? Ano, pod zemí jsou lidi a kopají dost hluboko a vykopou toho opravdu hodně. Myslím ale, že to tvoje hrabání nikomu nic neuškodí, jenom zahradníci se někdy trochu zlobí. To jsem si odechl, ale proč ten kostel nespadl taky, tak jak ty ostatní domy? Lidé se domluvili, že ho opraví a že mu vystuží speciálně zdi, aby tu zůstal jako symbol toho zaniklého města. Ale je to velmi náročné udržet jej v takovém stavu. Chybí mu totiž pevné základy. Půda pod ním se stále hýbe. Je, to mi připomíná ten příběh z Bible, který vyprávěl pan Ježíš o tom domě, na skále a na písku. Ano. Je to podobenství o dvou stavitelích z Matoušova evangelia. Pán Ježíš v něm připodobňoval člověka, který ho poslouchá, k muži moudrému stavějícímu svůj dům na skále. Když přišel prudký déšť a vichřice, jeho dům se ani trochu nepohnul, protože jeho základy byly pevně ukotveny ve skále. Za to člověk, který Pána Ježíše neposlouchá, je jako muž bláznivý, který si svůj dům postavil na písku. Když ale přišla velká voda a vichřice, písek se mlela a s ním i ten dům. Spadl a v Bibli se píše, že jeho pád byl veliký. Počkej, ale o tom se zpívá přece i v té písničce, že jo? Prosím, prosím, zaspíváme si. Tak jo. Hurá! Takže hurá, my si zaspíváme tady tu písničku, která mluvil Peťa na videu, tak pojďte s námi. Muž moudrý stavěl dům svůj na skále, muž moudrý stavěl dům svůj na skále. Dům na skále pevně stál,
díky moc Peťovi s Hankou, teda Krtkovi s Hankou za slovo i naší kapele za provázení v té písni tematické. Děti, co jste si z toho zapamatovali? Kdo tam byl? Slyšel jsem potichučku Krtek. A co tam bylo důležitého, co ten Krtek nám říkal za příběh o těch domečkách? Který ten domeček byl pevnější? Na písku nebo na skále? Na skále. Na skále. Dobře, díky moc. A tu skálu nám připomíná Pán Ježíš Kristus, který je takovou skálou pro nás. Klidně děti můžete zůstat na oznámení, ale pokud chcete, můžete jít zase do svého koutku. A dneska si ještě připomeneme narozeniny a můžeme už pustit oznámení na projekci, pokud nějaké máme. Ano, je tam. A ke mně dorazila ještě v průběhu toho, kdy už byla grafika hotová, informace, že nejenom Viktor Mrozek, ale i Matyáš Suchánek slaví narozeniny. On je s námi čerstvě na tom světě, tak se do taťkového adresáře tak nějak dostal až trošku později. To znamená, blahopřejeme Viktorovi i Matyášovi k jejich narozeninám veršem ze Žalmu 119:34. Dej mi rozum a budu tvůj zákon zachovávat. Budu se ho držet celým srdcem. Někdy máme problém se rukama něčeho udržet a často se pouštíme, neudržíme se. Někde možná visíme a padáme, anebo neudržíme něco v ruce, ale když se držíme něčeho srdcem, tak to je opravdu pevné. Tam, kde je naše srdce, často se říká, je to i v Biblii, je i náš poklad. A tak přejeme klukům, aby tím srdcem se mohli držet Hospodinova zákona, toho Božího zákona. Další oznámení, že ve čtvrtek je biblická hodina, začínáme probírat knihu proroka Jonáše, takže můžete se zapsat na biblickou podobu, než dokončíme tu rekonstrukci a nějaké technické potíže, které jsou i tady se sálem, tak se biblická hodina schází v artklubovně a vchod tam naproti tomu zelenému paneláku přes byty, nebo vstup bytů a hned za dveřmi doleva je artklubovna, kdo jste tam třeba ještě nikdy nebyli. V neděli za týden je bohoslužba taková trošku speciální, protože děti mají připravený program, který jednou za rok je ke dní matek. Příští neděli bude den matek, takže se můžete těšit i na tuto specialitu. Potom informace o včerejší brigádě. Ještě jednou jsem vám chtěl poděkovat, kteří jste se zúčastnili, kus práce. Mám tady jenom pár takových vzorků fotek. Nepodařilo se všechno vyfotit, ale ten vstup je důležitý a potom od toho vstupu to šlo do celého domu až po besídku a taky na celou zahradu. Takže díky moc všem pracujícím a díky Pánu Bohu, že udržel i ten déšť v oblacích, že na tu brigádu nám nepršelo, takže i venku se mohlo pracovat. A na závěr mám jedno oznámení, na které naváže video. Je to oznámení smutné i plné naděje, stejně jako byl ten, kterého si Pán povolal do svojí slávy, bratr Stanislav Kačmarčík. Možná se k vám ta informace už dostala, možná máte k tomu i nějaké otázky, co se vlastně stalo, tak k tomu nám Zuzka natočila několik informací, a k tomu ještě jednu píseň, tak můžeme se do toho teď zaposlouchat. Milovaní bratři a sestry z našeho domácího sboru, ale také ze všech míst, odkud se teď díváte na naše živé sborové vysílání. Rozhodla jsem se pro tento pozdrav, protože jsem si velmi přála jménem celé naší rodiny reagovat na všechny vaše vzkazy, na vyjádření upřímné soustrasti, soucitu, modlitevní podpory, které přicházejí z mnoha stran. A také poděkovat za veškerou praktickou pomoc v čase karantény, která dostihla i naši rodinu. Mnozí se ptáte, jak se máme, jak zvládáme tuto situaci a co se vlastně stalo. Můj tchán,
náš milovaný tatínek, dědeček Stanislav Kačmarčík odešel k pánu velice náhle, ráno v pondělí 26. dubna. V posledním týdnu měl kašel a teploty, které se v posledních dnech začaly střídavě zvyšovat a snižovat. V pondělí ráno jsme kvůli těžkému dýchání volali záchranku, bylo však už pozdě. Jeho srdíčko i přes veškerou snahu o pomoc selhalo a doktor konstatoval smrt. Tatínek odešel v pokoji, byl doma, do poslední chvíle obklopen přítomností, láskou a péčí své milované manželky a mé drahé tchyně Olky. Během těchto dní své krátké nemoci pracoval, psal články, udělal si seznam 40 písní pod názvem Písně, které miluji, sepsal své oblíbené biblické verše, které si neustále opakoval a učil se je z paměti. V neděli odpoledne dokonce odeslal na e-mail zápisky svých vzpomínek pod názvem Kniha mého života. Shodli jsme se na tom, že se na svůj odchod vnitřně i před Pánem Bohem pečlivě připravoval. I nám zůstávají krásné vzpomínky na vzácného Božího muže, služebníka, velkorysého a laskavého člověka, který miloval Pána Ježíše, který se nestyděl za evangelium a zvěstoval ho všude tam, kde viděl příležitost. Člověka, který zažil i těžké zkoušky, pronásledování, křivé obviňování i ztráty životních jistot. I přesto zůstal věrný Pánu Bohu, odpouštěl, učil odpouštět i nás, nevzdával se a ve všem hledal Boží vůli, východisko a naději. Toužil vidět kolem sebe taky takové Boží muže a ženy, přál si, aby vyrůstali z našich dětí a mladých lidí a aby se učili Boží slovo nazpaměť tak, jak to dělal on. Zůstává v nás vzpomínka na jeho velké dlaně, laskavé oči a úsměv, štědrost a bezhraničnou nezištnou lásku. Připomínat nám ho budou i jabloně na zahradě v jeho rodném Bělopolí, které miloval a o které pečoval. Děkujeme vám všem za modlitby, za povzbuzení, za slova vzpomínek, které nám posíláte a telefonujete, to, jak si ho pamatujete, jak vám pomohl a ovlivnil i váš duchovní život, jak moc pro vás znamenaly jeho vzácné rady, modlitby, zvěstované Boží slovo, vedení, požehnání vašeho sňatku nebo naslouchání v čase různých problémů a těžkostí, kterými jste procházeli. Bylo pro nás velkou ctí a požehnáním sloužit po jeho boku na různých setkáních, shromážděních, na mnoha pohřbech a učit se od něj. Miloval příležitosti, kdy se scházela celá rodina. V tomto týdnu domlouváme detaily pohřebního rozloučení, o kterém vás budeme v nejbližších dnech informovat. Dnes jsme měli mít vedení chval a celý týden jsem měla v mysli a na srdci jednu píseň, kterou jsem chtěla chváli začít. Ježíšova láska je silnější než smrt. Je pečetí vtisknutou do našich srdcí a vlaje nad námi jako vítězný prapor. Od jeho lásky nás neodloučí ani karanténa, izolace, ani smrt. Posílám proto tuto píseň jako potěšení a povzbuzení pro každého z nás. Každému z vás, kdo jste nadchána s láskou a vděčností mysleli a kdo na něj vzpomínáte. Mějte v paměti ty, kteří vás vedli a kázali vám Boží slovo. Myslete na to,
jak dovršili svůj život a následujte je ve víře. Židům 13:7. Silnější jako smrtě na
Život, to je pro mě Kristus a smrt je pro mě zisk. Tak to je biblický verš, který jsem se naučil více nazpaměť právě od bratra Stanislava Kačmarčíka, který ho žil naplno a který ho předával v posledních letech, i když nás tady vyučoval a vnímám, že ho takhle žil až do konce svého života. A pozvu teď dopředu Česlava a Iva a chceme se ještě modlit za to, co jsme teď slyšeli. Modlit se i za rodinu Kačmarčíkových, za Dana, který je nemocný a taky děkovat i za život bratra Stanislava. Tak prosím o modlitby. Mám takovou jenom kratičkou vzpomínku na bratra Kačmarčíka, nebylo to tento pátek, ale právě ten předchozí. Chtěl jsem volat Danovi, protože jsme chtěli domluvat ještě nějaké detaily té brigády a protože já mám takovou špatnou vlastnost, že mám v telefonu uložené čísla nebo jména i od rodinných příslušníků pod jedním jménem, tak jsem se, a teď to vidím, možná, že to nebylo omylem, dovolal na bratra Kačmarčíka a už jsem věděl, že vlastně je nemocný a tak jsem mu říkal, že na něho budeme myslet, protože jsem si ho taky velice vážil a zaujal mě to, že byl opravdu velice vděčný za to. Říkal, moc si toho vážím, že se za mě budete modlit a tak vidím to, že to bylo určitě i pro mě takovou dobrou zkušeností a ještě si Česlav něco. Takže pomodlíme se. Otče náš, chceme ti v tuto chvíli poděkovat za život bratra Kačmarčíka, kterého ty jsi tak bohatě použil pro svoji službu, nejenom pro nás, ale pro mnoho lidí, kteří díky jeho službě, díky jeho životu mohli přijít poznání tebe, Pane Ježíši, tebe Spasitele, který je dárcem toho života, který může naplnit nejenom život na této zemi, ale který dává i ten život věčný. Taky chceme poděkovat za to, že i v těch posledních letech mohl bratr Kačmarčík sloužit v našem sboru, že jsme mohli přijmout mnoha požehnání z těch jeho služeb a taky chceme v tuto chvíli prosit o to, aby si potěšil taky zarmocenou rodinu, Dana i Zuzku, i děti, vnuky. Prosíme tě, aby si posílili taky manželku, aby si při nich stáli teď v té chvíli, kdy procházejí tou nemocí, tak je chceme prosit o sílu a o to, aby si tou nemocí provedl a aby mohli znovu se objevit mezi námi. Tak ještě za to jednou všechno chceme chválit a vyvyšovat oči náš nebesky. Amen. Ty jsi, Pane Ježíši, opustil trůn svého otce a přišel na tuto zem a našel si učedníky, kterým si vyprávěl o tvém otci. A díky tvé smrti na Golgatě se tato zvěst rozešla na celou zem a postupně zasáhla i naši oblast. A tak ti, Pane Ježíši, chceme poděkovat za naše předky, za svědky víry, kteří předávali tuto informaci z generace na generaci a kteří se stali pro nás vzorem, jak to s tebou mysleli vážně. A tak ti děkujeme i za bratra Stanislava, který působil tady v našem regionu a kterého jsme všichni měli rádi a který miloval tebe a svůj život a svůj čas zasvětil tobě. Pane, prosíme tě o to, aby ta jeho informace, ta jeho láska se mohla rozšířit i do naší generací, abychom využili, Pane, ten potenciál, který dáváš našim předkům. Amen.
mraku, stínem v noci, útočištěm mým. Silným žárem i v těch dobách ledových. Z poháru lásky tvého ducha toužím pít. Dílo rukou tvých mě denně překvapí. Za tebou mě nezastaví nic, nikdo nikdy mi nenabídne víc. Já svou víru v tebe nestrácím, vím, kým jsi pro mě, vím, že mě čeká nebe. Ty starým žádostem se nevracím, ne, nemusím se stydět za to, že věřím. Tvoje tělo nehledám, po bílém rouchu ani v robech nepátrám. Ve zlatých krásných chrámech nebydlíš, na žádném z křížů dávno nevisíš. Vím, že v mém domě denně přebýváš, v mém srdci, pane, vždycky místo máš. Já svou víru v tebe nestrácím, vím, kým jsi pro mě, vím, že mě čeká nebe. Ke starým žádostem se nevracím, ne, nemusím se stydět za to, že věřím. Čeká nebe, ty starý žádostem se nevracím, kde nemusím se stydět za to, že věřím v tebe, že věřím v tebe, že věřím.
svůj život dokonal. Třetího dne však z mrtvých vstal. Otroky hříchu nemusíme dále být. Věříte tomu, co jsme zpívali? Je to úžasné prožívat, že to je pravda, že to je opravdu pravda, že existuje vzkříšení. A uvědomuji si to čím dál víc, čím víc těch milovaných na té druhé straně přibývá. Jeden den tady jsme a druhý být nemusíme. Často jsme pohlceni svými problémy a uvědomujeme si, že musíme něco vyřešit tady na světě, ale když se nás dotýká smrt, tak si uvědomujeme taky to, že vzkříšení je obrovská naděje a díky Ježíši za to, že ji můžeme prožívat. Uvědomuji si to i tím, že zítra je to 7 let, co už tady s náma není Benjamínek, synovec, syn Ondry a Míši, který už je u Pána tu dobu a ta doba běží rychle. A díky za Ježíše, že můžeme prožívat tu naději a ten výhled, že se zase shledáme. Já už teďka pozvu našeho dnešního řečníka Pavla Boháče a on bude k nám promlouvat v tom kázání na téma kouzlo osobnosti. Takže, Pavle, pojď za námi a já se ještě za tebe krátce pomodlím za to slovo. Pane Bože, děkuji ti za Pavla, děkuji ti za jeho slovo, které máš skrze něho pro nás připravené. A prosím tě, aby si otvíral naše srdce, aby si používal to slovo, které nás může proměňovat. A prosíme tě o to, aby jsme neodcházeli stejní z tohoto společenství, aby si se nás dotýkal, dotýkal ses i posluchačů, kteří sledují toto vysílání. Prosíme tě o tvoji přítomnost. Amen. Chci vás dělat také všichni pozdravit, kteří jste tady spolu s námi v našem sboru v Českém Těšíně, ale také všechny posluchače, kteří sledují internetové vysílání z našeho sboru. A tak jsem si dneska uvědomil při čtení jednoho kalendáře, že i v mých letech mám pořád obrovskou trému, když už se konečně přiblíží ten okamžik, abych něco řekl, něco sdělil. A tak jsem si uvědomil, že tak jako učedníci si nevěděli rady, když Pán Ježíš měl kolem sebe velké zástupy a říkal jim, dejte jim najíst, a oni nevěděli, co jim můžou dát. Díky, Kubo, za ten stojánek. A Pán Ježíš potom, když mu řekli, že mají několik chlebů a rybíček, tak to úžasně rozmnožil. Tak jsem vděčný, že nad naše očekávání Bůh je vždycky mocný a překonává všechny ty naše možnosti a představy. Chci dneska společně s vámi přemýšlet nad tím programem, který jsme si připravili a nad tím, který jsem nazval Kouzlo osobnosti. A k tomu si společně přečtěme verš, který byl i na tom oznámení. A je to z 1. listu Korinským, z 1. kapitoly, 12. verš. Mluvím o tom, že každý z vás říká, já jsem Pavlův, já zase Apolův, já zase Kéfův nebo Petrův a já Kristův. Pro mě byl bratr Stašek Kačmarčík osobností. Vzpomínám, sice už nevím přesně, který to byl rok, kdy s manželkou Olgou přijeli do Dolní Lomné a navštívili nás u nás doma na Polesí, protože sestra Olga pochází z Hájenky v Jestřábí, její taťka byl hajný. A v tom smyslu jsou mi velice blízci a milí. A jsem rád, že jsem Staška mohl znát, aspoň pro mě, jako opravdovou osobnost, jako člověka, který pro mě měl kouzlo osobnosti. A tak se ptám a přemýšlím,
Viděli jste ten obrázek, který tam Hanka vložila do toho dnešního pozvání. Takhle asi ona vnímá kouzlo osobnosti. Já jsem potom připravil několik obrázků, které si za chvíli promítneme. Určitě každý z nás prožívá ten vliv toho druhého člověka jiným způsobem. A v tom verši, který jsme si přečetli, tak všechna ta jména, která tam zazněla, jak apoštol Pavel jmenuje sebe, jmenuje Apola, jmenuje apoštola Petra a jmenuje Krista, Pána Ježíše a Spasitele, tak všichni tito lidé byli určitě osobnosti, měli kouzlo osobnosti, měli prostě to charisma, které ke kouzlu osobnosti jednoznačně patří. A přece apoštol Pavel v tom verši a vůbec v tom úseku, který určitě většina z vás zná, nebo si ho můžete přečíst, přesto varuje a upozorňuje bacha na to, abyste se na někoho dívali nějak příliš silně, abyste se na něho upnuli a říkali, tak ne, já už nejsem Kristův, ale já patřím apoštolu Pavlovi. A někdo zas, a ne, Pavel pro mě není osobnost. To je, kouzlo má pro mě apoštol Petr, anebo Apollo, který byl úžasným služebníkem také na vinici Páně a přesto toho Apolla musela Priscila s Akvilou vyučit v cestě Páně, protože víme, že neznal křest, ke kterému nás vedl Pán Ježíš Kristus. A Pavel to říká z jednoznačného důvodu, abychom si na to dávali pozor, protože to, když se kdokoliv z nás upne na člověka, byť sebe lepšího, sebe dokonalejšího, tak to může v životě znamenat průšvih, problém. A skutečně i v tom korinském sboru, to, když se někdo upínal na Pavla, Petra, Apola i na Krista, to přinášelo problémy, rozdělení, roztržky a nevíme, co všechno ještě za problémy, právě to kouzlo některých osobností, na které se někteří lidé upjali, jaké nebezpečí to přinášelo. A tak si myslím, že je třeba být velice opatrný v životě, na koho se upínat, protože hodně dlouho ten verší, když jsem ho četl, tak jsem si říkal, ano, je špatné se upnout na člověka, ať to je Pavel, Petr, Havel nebo kdokoliv jinčí, ale jak je krásné, když se někdo upínal ke Kristu. Ale někteří biblisté si uvědomují, že v tom může být skryto i to, že ti, kteří říkali, a ne, já nepatřím nikomu, já patřím Kristu, mohli v sobě mít chloubu, jenom já patřím Kristu, vy ostatní ještě ne. Takže zkusme si uvědomit, jakým způsobem se upínáme k lidem, kteří mají své kouzlo osobnosti, a jakým způsobem se opravdu směřujeme na Pána Boha, jestli vnímáme ten pravý význam toho, že někdo má kouzlo osobnosti a užívá ho k Boží slávě, k Boží cti. Jestliže cokoliv v životě děláme a děláme proto, aby nás bylo vidět, abychom my byli ctěni, tak já osobně to přijímám, že to je hodně špatné a vede to na cestí. Přestože jsou mezi námi lidé s kouzlem osobností, tak je třeba si jich vážit a uvědomovat si, že ti lidé slouží, že jsou vzdělaní, že používají své dary, které jim Pán Bůh dal. A teď, když jsem vám předložil takovou spršku informací, tak si možná řeknete, co teď s kouzlem osobnosti. Vykašlat se na něho, pryč od něho, zavrhnout, zahodit a o kouzlo osobnosti se vůbec nezajímat. Ne, takhle určitě ne, protože, jak už jsem řekl před chvíličkou, ti lidé, kteří mají to kouzlo osobnosti, to je v určitém smyslu obrovský dar. A pokud ho využívají ke službě, obzvlášť ke službě Pánu Bohu, tak to je velice dobré. Jeden z lidí, myslím si, že téměř všem nám známý, který měl kouzlo osobnosti, byl John Fitzgerald Kennedy, 35. americký prezident, a teď mě kontrolujte, myslím si, 1961 až 63 byl prezidentem, než ho jeden darebák zastřelil. A o něm se říká, že když se tento prezident Kennedy usmál, tak kouzlo jeho osobnosti bylo tak silné, že padali ptáci ze stromu na zem.
nevím, jak se to dá ověřit, jak to kouzlo osobností pana prezidenta Kennedyho působilo na ptáčky a nebo možná i na zvířata, ale říká se, že kam přišel pan prezident Kennedy, tak z toho jeho projevu, z toho jeho charisma většina lidí byla paf. Prostě měl kouzlo osobnosti a velice dobře uměl působit na lidi. Ale to kouzlo osobnosti se neskrývá v kráse, v moudrosti, ve schopnosti mluvit, nebo já nevím, jaké ještě krásné vlastnosti bychom si mohli vyjmenovat. A přesto to je jedinečná věc, co si neodolatelné. A určitě i vy ve svém zaměstnání, ve škole, v běžném životě i v rodině jste zaznamenali, že jsou kolem vás lidé, kteří mají kouzlo osobnosti. A většinou s těma lidma je nám dobře, příjemně. A cítíme se s nimi prostě fajn. A my s takovýma lidma rádi jednáme, rádi je posloucháme a rádi je slyšíme. Jsme prostě rádi, když takoví lidé jsou s námi. A co teď s tím kouzlem osobnosti udělat, jak se k němu postavit já osobně, nebo jestli náhodou je špatná nebo dobrá touha, abych i já měl nějaké aspoň takové maličké kouzlo, abych byl lidem netřeba kouzlem osobnosti, ale aspoň lidem příjemný. Takže tak nějak možná všeobecně se říká, že charisma je vrozené. Prostě buď ho máš, anebo ho nemáš. Ale jsou některé typy, některé názory, které říkají, že kouzlo osobnosti může mít úplně každý z nás, jak jsme tady. Třeba možná i já někdy. A to kouzlo osobnosti spočívá v tom, že záleží údajně podle odborníků, kteří žijí kolem nás a kteří se sepisují knihy, tři takové důležité věci, aby každý z nás mohl prostě kousíček toho kouzla osobnosti mít. Takže ten první důležitý důvod, abych nějak někoho okouzlil, je, chovej se tak, aby se ti druzí cítili důležití, když jsou s tebou. Ne já, abych se cítil důležitý, ale když s někým jsem, chovat se tak, aby ten druhý, kdo se mnou je, se cítil důležitý. Že si ho vážím, že mám k němu respekt. Ta druhá věc, dívejte se lidem do očí. Ale ne tak, že byste je chtěli propíchnout pohledem, jak se někdy říká, ale jen tak po očku příjemně a možná se dívejte tak z jednoho oka do druhého, aby ten váš pohled nebyl uhrančivý. Tak to jsou názory odborníků, jak získat kouzlo osobnosti. A ten třetí důvod, nebo ten třetí prostředek k tomu, abychom byli trošičku kouzelnými ve vztahu k druhým lidem, buďte dobrými posluchači druhých lidí. Takže tři takové rady do toho našeho běžného praktického života, ale když se nad nimi zamyslíme, tak v něm objevuju obrovskou hloubku božích názorů, které máme v Biblii. Že Pán Bůh opravdu takovýmto způsobem nás vede a proto si myslím, že to kouzlo osobností v Biblii je skryto a chtěl bych se s váma teď podělit o zase tři takové důležité věci, které vnímám, abychom mohli žít užitečný, praktický křesťanský život. Takže ta první rada moje, kterou čerpám z Božího slova, z Bible, je, abych měl já sám osobnost nebo osobnosti jako vzory na cestě své víry v životě. A myslím si, když se nad tím potom v klidu třeba doma, nebo možná už teď vás někdo napadá, kdo byl tím kouzlem osobnosti pro vás právě na cestě víry. Takže nepohrdejme kouzlem osobnosti druhých lidí, važme si ho, zvlášť když ho používají užitečně ke službě Pánu Bohu a mějme takové lidi za příklady, za vzory s jejich kouzlem osobnosti. Ale ta druhá rada ode mě, kterou já tak nějak silně vnímám, z žádného takového člověka, který je tvým příkladem, má kouzlo osobnosti, nikdy si z něho nedělej modlu. Nikdy ho nepostav na úroveň Pana Boha, protože vždycky jsme to jenom my nedokonalí lidé. A ta třetí moje rada,
za největší osobnost měj, amen, měj Krista, měj Pána Boha. To je nespochybnitelná osobnost a zvlášť pro nás, kteří jsme dostali tu boží milost, že jsme mohli přijít pod Golgotský kříž, mohli jsme se sklonit, mohli jsme uznat tu boží fantastickou dokonalost, tu jeho péči o nás o lidi, tak určitě uznáváme, že není větší osobnosti než Pána Boha, ať v tom pohledu nebeského Otce, Pána Ježíše Krista jako Spasitele a Ducha Svatého, který nás tak úžasně provází naším životem. Takže jaké máme osobnosti s kouzlem, s tím jejich kouzlem osobnosti na cestě naší víry životem? Prosím vás, není pro někoho z vás apoštol Pavel osobnost? Je nebo není? Je. Já si myslím, že pro nás všechny je úžasnou osobností a on to dokázal vždyť. Kolik epištol mu Pán Bůh svěřil napsat v Božím slově? Je to něco obrovského, úžasného? A přesto Pavel jednoznačně říká, nevažte se na mě, važte se na Pána Ježíše Krista. A tak bychom mohli mluvit o Petrovi, jak se projevoval, vždyť ho známe z toho jeho praktického života. Trošičku jsme si řekli o Apolovi a připomeňte si, jaký obrovský užitek přinášel Apolo ve službě spolu s apoštolem Pavlem. Mohli bychom si přečíst 11. kapitolu Židů, celý ten oblak svědků a já si myslím, že jeden za druhým, jak tam jsou jmenováni, že to byly osobnosti a měli obrovské kouzlo a byli to naopak věrní služebníci Boží. Můžeme mít za osobnost ve svém životě, za příklad naší víry, spoustu věřících lidí, velkých evangelistů, misionářů a já teď poprosím o několik obrázků osobností, které jsem si dovolil vybrat já a poprosím vás, pomožte mi identifikovat. Bratr Kořínek, já nevím, mladá generace ho nezná, ale doporučuji vám vřele, když se dostanete k nějaké literatuře, tak si o něm něco přečtěte. Prosím, další obrázek. Princezna Diana, taky. Úžasným způsobem se dotkla srdcí mnoha lidí na této planetě, na této zemi. Poznáte ho, mládežníci? Billy Graham, ano. Veliký kazatel, který už je také u Pána ve slávě. Prosím další obrázek. Tak, toho myslím poznáme všichni. Ne, ne, je to mistr Jan z Husy. Mistr Jan Hus a teď uvidíme právě další Karel, tentokrát Karel IV., tež je zajímavá jeho historie a tak dál. A toto je on, to je bratr učitel národů. Koho tam máme ještě? A paní Boženku, spisovatelku, která vedla těžký život. A tak kdo ji poznáte? Kdo? Rybana, ano. Já neznám její civilní jméno, ale je to Rybana. A naše vnučka Emička, ta nejmladší, když někdy spává u nás, tak první, co je. A večer si pustíme Rybanu a Vinetua. Tak prosím dál. A tohle je? To je matka Tereza, ano. Také obrovská služebnice Boží. Další? Nebo to je všechno? Asi všechno. Jo, děkuju za promítnutí. Bylo by zajímavé, zkuste se zamyslet, koho za osobnost byste si vybrali vy, kdybyste od kouzlu osobnosti měli možnost hovořit. Ale v tom, když přemýšlíme o kouzlu osobnosti, bylo by dobré, abychom měli vzory i v našem okolí, v naší blízkosti. A tak určitě já s vděčností vzpomínám na bratra Krmáška, vzpomínám na bratra Osoucha, na bratra Janka Ostroluckého a na mnohé další. Ale vždycky si říkám a doporučuji to i vám všem, než začneš přemýšlet, než si začneš vybírat ty vzory na cestě svého života víry, tak opravdu hodně přemýšlej, koho si vybereš. Nenechávej to tak jenom na pospas, protože dvakrát si v Novém zákoně, v Božím slově, v Biblii čteme, že Bůh nikomu nestraní. Zkuste si to najít, to je v různých překladech, možná i různě přeloženo. A pětkrát si čteme v kraličtině, u Boha není přijímání osob.
Bůh nikomu nenadržuje. Tak to prožívám já a právě ten verš Římanům 2.11, ten byl pro mě takovým rozhodujícím veršem na tom pokořit se před Pánem Bohem, když jsem si uvědomil, že ani tatínek, ani maminka, strejda, tetička, babička, nevím kdo, mi nepomůžou. Když chci jít k Pánu Bohu, tak musím jít já osobně na kolena před Bohem Stvořitelem a před Bohem Spasitelem. Takže nepodlehejme při výběru vzorů těch osob, které mají svoje kouzlo, jenom našemu citu nebo jenom našim očím, jenom něco, co mně se líbí, co je tak nějak moje hodně subjektivní, i když samozřejmě i to patří k výběru toho, kdo bude mým příkladem. Ale vezměme i ten rozum do hrsti, protože i ten nám Pán Bůh dal a víme dobře, že hlava neslouží vždycky jenom na čepici nebo klobouk. A tak si vzpomínám, když jsem ve svém zaměstnání, a tehda jsem byl celkem ještě mladý, ani jsem neměl 30 let, a dostal jsem se na lesní závod Jablunkov a musel jsem se starat o všechny budovy, hájenky, které patřily lesnímu závodu. A mimo jiné jsem se dostával do kontaktu i se stolaři, tehda lesní závod měl stolařskou dílnu v Písku Jablunkova. A jak když jsem tam poprvé přišel, byli tam dva páni stolaři, jeden starší, jeden mladší, tak ten mladší na mě udělal takový blbý dojem. Já jsem si ho prostě na první pohled zapsal, že je to takový jakýsi, kde mě postavíš, tam je máš, co mi řekneš, to či zrobím. Ale až později, jak jsem ho poznával, jak jsem viděl jeho práci, jeho výsledky, tak jsem viděl, že to je pan stolař. A že ten můj první dojem byl špatný, že jsem ho opravdu špatně ohodnotil. Takže buďme v tom vybírání osobností opatrní a nepouštějme se do toho nějak střemhlav a zapojme do toho všechno, co do naší lidské osobnosti náš Stvořitel vložil. Takže to byly myšlenky k tomu prvnímu bodu. K tomu druhému, nedělej si ze žádného člověka modlu. Nikdy si z lidí nedělej modly. To je opravdu hodně důležitá věc, protože nikdo z nás, ať si myslíme cokoliv, nejsme dokonalí, všichni máme chyby a někdy se lekám, že někdy jich mám víc než těch dobrých věcí. Máme nedostatky, padáme, klesáme, stává se nám, že si někoho zidealizujeme, ale každý z nás může zklamat, může selhat, padnout. A proto je dobré, abychom to kouzlo osobnosti, kromě toho, že ho můžeme využít dobře, že opravdu jsou dobré a fajné, perfektní příklady osobností, které mají veliké kouzlo, tak mějme vždycky na paměti, člověka si nikdy nezbožňujme, nedělejme si z něho něco, co je výš než ostatní lidi. Bůh nikomu nestraní, nikomu nenadržuje, ale uvědomme si, že to nejdůležitější, zvlášť pro nás, kteří přijímáme boží názory pro život, je důležité, abychom opravdu tu jedinečnou, tu nejlepší osobnost ve svém životě měli Pána Ježíše Krista. A že on je ta největší osobnost, to si ještě můžeme několika myšlenkami připomenout, ten největší ze synů lidských a přitom Izajáš píše, nebylo na něm krásy, nebylo, proč bychom si ho vážili. Jak byste charakterizovali život Pána Ježíše Krista? Kterou vlastnost tak nejdůrazněji vidíte, když uslyšíte jméno Spasitele? Služba. Služba? No, já to tam slyším. Učte se ode mne, Matouš 11, 29 nebo 30? 30, myslím. Učte se ode mě, říká Pán Ježíš, nebo jsem tichý a pokorný. Samozřejmě, teď si můžeme říct k té jeho službě. On ve své tichosti a pokoře, naopak, když přišel do chrámu, co udělal Pán Ježíš? Upletl z provázku bič a teď šel na ty penězoměnce a prodavače dobytka, co tam nepatřilo. Všecky je vyhnal. Dělal spoustu služeb, zázraků, mocných činů. Uzdravoval. Křísil z mrtvých, nasytil zástupy, nesl pravdu na každém kroku a nakonec zemřel na kříži. Nakonec? Ne nakonec. Nakonec byl vzkříšen, vstal z mrtvých
a stal proto, aby královal v mém a tvém životě. A já vám to všem ze srdce přeji, aby královal nejenom ve mně, v tobě, ale aby královal ve vašich životech, abyste v Pánu Ježíši Kristu našli opravdu okouzlující osobnost. To vám ze srdce přeji, protože on je ten úžasný Pán a Spasitel, který touží být tou osobností tvého života. A pak tam ještě poprosím promítnout ty moje myšlenky ve stručnosti. Takže to jsou ty tři věci. Mějme osobnosti s kouzlem ve svém životě, nedělej si ale ze žádné té osobnosti modlu a za největší osobnost měj vždy Krista. A k tomu zkuste přemýšlet o těch třech otázkách, možná někde doma. Měl na tvůj život někdo z lidí na cestě víry zásadní vliv, ale teď nemyslím jenom rodiče a nějaké příbuzné, ale někdo jiný z tvého okolí. Kdo měl největší vliv na tvůj život víry? A máš nějaké vzory také i mimo církev? Zkuste o tom přemýšlet, jestli vám to přinese a dává užitek do vašeho života. A tak buďme Pánu Bohu vděční za ty lidi, kterým svěřil kouzlo osobnosti a kteří touží, nebo tak, ne kteří touží, ale že i my můžeme svým životem ke slávě Boží mít aspoň kousíček z toho kouzla osobnosti, abychom druhým lidem posloužili. Amen. Teď se nachystá k poslední písni a během ní taky můžeme uvažovat i o těch otázkách, které jste viděli, nad tím, kdo má vliv, kdo měl vliv. A možná i nad tím, když je to zaměřeno na Krista, jak se s tím Kristem vlastně v tom životě já setkávám. Kdy s ním ten čas prožívám a kdy ne, kolik toho času chybí. Takže můžeme nad tím uvažovat i během té další písni. Ty mě nikdy nenecháš,
mě nikdy nenecháš, nikdy nenecháš padnout. Ty mě nikdy nenecháš, nikdy nenecháš padnout. Ty mě nikdy nenecháš, nikdy nenecháš padnout. Já vím, že ty mě nikdy nenecháš, nikdy nenecháš padnout. Nenecháš padnout, jsi dobrý Bůh, náš král. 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 Povstat ke společné modlitbě. Pane Ježíši Kriste, díky za to, že se můžeme od tebe učit. Díky za to, že ty jsi náš mistr a pán. A tak vnímáme, že často máme vliv na lidi určitým způsobem. A tak je prosím za to, aby to naše kouzlo osobnosti, možná nějaký vzor, který můžeme dávat, nějaký vliv, který máme na druhé lidi, abychom používali, pane, způsobem, abychom odráželi tvou slávu, abychom odráželi tvou pokoru, službu, tvou lásku a tvou milost. Prosíme tě, abychom odráželi tebe, aby se lidé nesetkávali s námi a s naším kouzlem osobnosti, ale aby se při setkání s námi potkali s tebou. To je, pane, moje osobní touha a prosíme tě za to, aby si nás provázel v těch následujících dnech, abychom byli dobrými vzory kolem nás pro lidi. A tak ty buď oslaven a tebe, k tobě se chceme upínat. Na tebe chceme směřovat naše zraky, ať už ty tělesné, fyzické, tak duchovní. A toužíme tě, pane, vidět v našich životech a v životech druhých lidí. A tak tě prosíme o tvou milost a o to, aby si jednal a aby si mluvil k nám to, co chceš, pane, abychom měnili v našich životech a abychom mohli slyšet tvůj hlas. Tak díky za tento čas, který jsme mohli prožít společně tady a ty buď oslaven. Amen. Naše bohoslužba se blíží ke konci, aspoň ta vysílaná část. A slyšeli jsme o pevném základu, o moudrosti stavěné na pevném základu, slyšeli jsme i osobnosti, o té silné, nejsilnější osobnosti, na které když stavíme, tak se ta naše stavba nikdy nezřítí. A tak mě to vždycky tady připomíná ty kameny, které máme za sebou, vždycky sleduju, mám takový jeden oblíbený z nich. Možná celý ten náš svět se skládá spousta takových kamenů, těch osobností, které jsou nám vzory. Možná my jsme jedni z těch kamenů a slyšeli jsme k tomu výzvy. A dívat se na ty dobré osobnosti, ale připomínat si na to, aby jsme opravdu stáli na tom základu, který z nich to asi je, na tom úhelném, na tom pevném, kterým je Kristus. A tak přijměte požehnání z 1. Petrovy 5. kapitoly 10. verš. A Bůh veškeré milosti, který vás povolal ke své věčné slávě v Kristu, po krátkém utrpení vás obnoví, utvrdí, posílí a postaví na pevný základ. Tak jděte i v síle tohoto požehnání, zdravíme i všechny naše posluchače, přejeme vám, abyste na tom pevném základu mohli stát, ať už bude vámi otřásat cokoliv v tom následujícím týdnu. Naschledanou.